Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu z Pana Exekutora. Tak a dneska jsem si pro vás připravil speciální díl, mám tady speciálního hosta, no a mám tady dokonce ještě jiný skin, protože tady máme pana kolegu, pana předchozího exekutora, neřeknu vám proč, ale je to prostě tak, no ale vy se určitě těšíte, koho tady mám sebou za hosta a tentokrát to není pan bratr, tentokrát je to jiný bratr, můžeš sem přijít, ano. Takže já zdar lidi, já vás zdravím, já tu čekal u skla. Ano, on tu čekal, vážení přátelé, ano, máme tady pana Citrona a já jsem se ho dneska pozval, aby jsme zexekutorovali další pozemky a tentokrát nebudeme ani losovat, i když jestli chceš, tak si můžeš vylosovat nějaký číslo pozemku jenom tak jako na nečisto, protože já jsem dokonce dostal vyloženě objednávky na to, co bychom měli zexekutorovat, takže lidi mi psali, hele prosím, přijď na můj pozemek a proveď tam exekuci, protože chtěli, takže to se mi hrozně líbí, to je fajn, aspoň neseberu domeček někomu, kdo to nechce, no a ty si můžeš vylosovat něco, co jsi vylosoval? 0,32, no tak vidíš, tak a písmeno tady? Jo, počkej, ještě písmeno. Ano. S. S032, tak pokud někdo z vás má S032, tak jste se právě teďko vyhli exekuci. Každopádně, první objednávka, tak je S369, takže my se tam přesuneme a hned jsme tady s váma zpátky. Tak, vážení přátelé, jsem tady pan exekutor s panem Citronem Vekřelvý. Já vás taky zdravím, jdeme na to, slíbil jsem mu, že projdeme nějaký zajímavý baráček a zexekuturujeme ho, takže co to tady máme? Jak se ti líbí takhle jako z pohledu prvního? Co ty tak na to? Mně se velice líbí, že je tady využito dřevo neopracované teda sekerou, jako mně se líbí více tohle, takže v pohodě, ale jako musím říct, koukej, ty stěny a ta podlaha jsou jako z toho samého materiálu, což na jednu stranu může velice ladit a na druhou stranu, jestli ona ta podlaha nejsou sutiny. No to je taky možný, anebo je to takový schválně rustikální, ale zrovna na podlaze kameny, no máš pravdu, Je to studený asi, ale tak můžete zahřát teplý dort, jak vidím. No to jo, to je třeba, je to úplatek tady pro nás dva, jakože buďte jo, na mě hodní pánové, tak si můžeme takhle ze začátku dát. A pokud exekuce zavítá, no vydá, tady máme dokonce uvítání. Pozvání. Vítej, doufám, že se ti bude moje jeskyňka pohody líbit, vemte prosím v potaz, že se jedná o jeskyni postavenou okolo stromu, tedy nemůžu moc zasahovat do kořenů. A děkuji za pochopení, jinak zdravím do videa, kdy bude další stream, prosím tě. A to je dobrý dotaz, já se teďko budu snažit streamovat mimochodem docela často. Teďko v září bych chtěl začít streamovat trošku pravidelnic, protože už bude trošku více času po prázdninách. Takže pokud byste chtěli, tak můžete si u mě nahodit follow na Twitchi, odkaz na to máte dole v popisku. U Citrona samozřejmě taky, že jo? Ano, ano, přesně tak. No a budeme rádi, když přijdete i na stream. Každopádně, máme tady teda pozvánku do tohoto obydlí, je to jeskyně okolo stromu, takže už se tím vysvětluje tohleto, ty kameny, písky a tak dále. Máme tady nějaké věci v truhle, máme tady dokonce, nářadí, diamantové, takže to je fajn. No a pojďme toto prozkoumat, kam chceš jít, nahoru nebo dolů napřed? Já bych šel nejdřív dolů a chtěl bych vidět, jak hluboký kořeny to tady má, to totiž znamená drahý strom. No tak to jo, tak to. No každopádně, jestli to je nějaký stoletej nebo tisíciletej strom, dub nebo cokoliv, tak to naopak bude zase cenej pozemek, že ano? Protože no to ano, musí... hele, tady je nějaká slepičí místnost. Slepičí, super tajný bunkr? O, tak tam jdem. O, žiš, Maria. Tajemné obličeje. No počka, ta byla tato stavba povolena, když je to super tajné. Není to skoloudovaný, veď? A tady jsou postelé. Tady máme nějaký mlsky, kdyby někdo dostal hlad v noci. No tak hele, tak tady si můžeme schrupnout a potom přičteme kvalitu spánku ještě. Jo, až tak jo, tak jo, teď nemůžeme. No, až tak potom, nevaj. Až potom, na konci, po šichtě, šéfe. Dobře, tak půjdem ještě tady. Jeskyně, kaktus. Aha, kaktus velice cením, ale chybí tady zábrany před malými dětmi, abych se bál vzít sem jako víš co rodinku. A to je pravda, to je jako jeskyní komplex, ale v jeskyních komplexech jsou taky nějaký zábrany, zábradlí a tak dále. Je to tady nebezpečno. Trošku ano, a navíc, jako dal by se tady jezdit slalom teoreticky, ale musel bys mít to jako nějaký ten sumo oblek na sobě. Ano, pane kolego, už vás to tady zranilo, tak pojďme raději někam dále, tady máme nějaké suroviny.
Tak, no, já jdu zatím dolů, počkám tam. Tak se pusťte do průzkumu dalšího. Ty bláho, je to tady ale docela členitý. No to teda, jako mně se líbí, že tady všechno ke všemu ladí. Všimněte si, kolego, tady ten stolek krásný, kamenný. Krásný, ano, s otevřeným plamenem tady. No ale... to není moc dobré. No to ne, no. Není to tu, chybí větrání. To je taky pravda. A tak třeba je to schovaný za tím listím, tam jsou nějaký průduchy, trubky, klimatizace. Průduch, dobře. Ano, a pozor, tady máme relaxace a spánek na zemi. Wow. Aha, to si velice cení, moje babička tak spávala a dožila se dlouhého věku, vysokého, 35 let, takže cením si toho. Tak to je neuvěřitelné, Horste. No tak jo, tak tady to možná je vyloženě relaxační jeskyně, kam si člověk prostě koupí nějaký ten relaxační pobyt, víš co? My máme speciální dveře do říše letectva. Nevím, já bych teda neplatil, kolego, za to, že budu bydlet v jeskyni, ale... Letectva, prosím. Mně to přijde jako kumbál, ale listnatej. Listnatý kumbál. Možná pokud se sem nastěhuje hmyzí rodinka, tak tady může mít letecký sál, to je pravda. Třeba v tom jsou včely. Hlavně tam nejsou žádný včely, dobrá, tak jdeme raději dál, ať tě nevyrušíme. To se jsem nepochopil, ale stále chválím, jak to tady je jako všechno do kamene, víš, že to ladí. Ano. V podstatě do kamene. To je bláho. Tady sami slepičí zástěny tady, nebo závěsy. No, má tady nebezpečné trní zase. Ale pozor, tady vodní okurka. Podívejte na to, pane kolego. Aha, jo, vidím to tam, no, pěkné. Takzvaná okurka vodní. To jako citron dokážu ocenit. Ano, a nebo závodní. Tak, no co tady máme dále? Tady máme ještě nějakou spíšku, tady máme nějaký... dýně, melouny, kakao, bambus, tak jo. No, je velice zajímavé, že pán prodává, nebo paní, já nevím, takovýto uzavřený ekosystém. Jestli ono to není na škodu, nemělo by se to známit památkářům nejdříve? Myslím, že by to jako bylo fakt až kvůli tomu stromu jako chráněný památkově, jo? No, já bych to pojmenoval na Kašiho prales. Hele, teď, když to zrovna řek, tak tady u mě, podívej, co to tam je. A jo, no vidá, já jsem objevil nový druh slepice, nový druh pralesa. Ano, to je takzvaná slepice pralesní. Počka, tudy se tam jde? Slepic, pan slepic. Kolego, tady to vede ještě do hloubky. Dobře, kolego, běžím tam, kolego, tady je kravík a tři slepicové. Dobrá, tak jo, tak tam jdeme. A já jdu za tebou, jdu se podívat. Velice si cením jedné drobnosti, kolego, až sem dojdete, já vám to ukážu. Vypadá to totiž, že tady je urychlená cesta z vršku stromu, všimněte si, tady by vás to jakoby nasálo dolů. Nasálo, ty bláho, no tak. Jako, já bych nenasával zatím, ale pravděpodobně to funguje jako nějaká skluzavka. To je takový nasávací sklípek, říkáš, jo? Tady se nasává. Relaxační. Ty jako je to tady hodně členitý, ale ty jsou to takový úplně hrozně obyč schody, úplně takový jako kdyby se sesunula tady suť. Vypadá to tak, jako, to je jenom zasypané, nějaké vykopávky tady by to chtělo. Jo, ještě vykopávky, no tak ty bláho. Tak jo, tak pojďme se podívat ještě sem. Tady to... mi, že je to takové nevyužité, víte, kolego, že kdyby to tu někdo kupoval, tak si řekne chladná jeskyně, ale co s tím? To jo. A tady dokonce to vede někam dopryč, tajný tunel, třeba do banky. Aha, je to možné. No, tak to by samozřejmě zvyšovalo hodnotu, že? Samozřejmě, aha. Ale tohle už... Aha. To je topení pod podlahou. Jo, to je přirozené přírodní topení této jeskyně. To chápu, to je tunel. A tak tunel. Pozor, tady by se dalo nainstalovat tepelné čerpadlo, to rozhodně zvyšuje hodnotu, jako to ušetříte aspoň takových 40 tisíc, kolego bych řekl. No vydá, tak počkat, tak to je možná přívodní tunel, který sem vhání to teplo. Aha, jo, takhle, no tak to by, tomu bych rozuměl, protože normálně je jeskyně studená, že ano, ale tady rostou i bambusy, takže dobré. I bambusy, no. A tady ještě níž. Ty bláho. To je spletité, pane kolego, to jsme se zase do něčeho uvrtali a tady máme dokonce, ježišmarja, tajný sklad bedroku. Úžasné, to mě zajímalo, kdo to nakopal. Kdo to tady skladuje? To je nelegální skladovat bedrok? Já si myslím, jestli to není nějaká nelegální těžba, jako chtěl se dostat do jiné dimenze.
O, nebo tady těžil kryptoměnu. Jo, to nějakou. Je taky možný, ano, takhle se těží. Ano, takhle se v podstatě těží kryptoměna. No, no dobře, pane kolego, já si myslím, že bychom měli ještě se vrhnout k tomu vršku, aby jsme to tady tak nějak zběhli, proběhli. Já bych řekl, že to tu není moc schůdné jako pro osoby invalidní jaksi a taky pro líné exekutory, protože těch schodů, panečku. A to máte pravdu, to máte pravdu. Tak a tudy, tak se nespleťte. Ano, ano, no je to tady takové vyloženě zapeklité. A musím nějaké... si to, musím poznamenat, že chybí takové ty značky, unikový východ, já bych tam nic neviděl. Ano, to jsem přesně zrovna chtěl říct, že to tady má fakt nebezpečný, ještě by se mu tady někdo ztratil a to by bylo vyloženě zapeklité. Já tak. Si myslím, že je to taková jeskyně pustu, pane kolego, že se tam ztratíte a vylezete hubenější. O, má věž, sejde tudy, jo na věž. Hele, tady máme přímo jméno autora, Corin24, tak Corina zdravíme. My zdravíme, my se ozvem. A tudy se jde nahoru. Jo, tady dokonce po větvích, jako nějaký Tarzan. To je vyloženě přírodní zážitek tohleto, pane kolego. To je tak přírodní, že se cítím blbě, jsem se oholil před touhle epizodou. No, v podstatě. Aha, tak... a tady se skáče, pane kolego, pojďte. Tady, Ježišmarja, to je hazard tohleto. Sem. Ježišmarja, no tak jestli, jako... jestli se nám něco stane, tak to náš finanční úřad, statutární, katastrální, kastrační prostě nebude rád. Co no k tomu to... říct? No budeme muset říct zase jiného kolegu příště. No to tedy, já jsem si vás vybral jako náhradního kolegu a už abych si hledal novýho, tak to není úplně ideální stav. Tady máme nějakou kuřecí věž? Já se trošku bojím o pevnost těch kamenů, to nejsou totiž žádné cihly ani tak, to je suť v podstatě. Jo, tady to jde ještě vejš, to je úplně nějaká tady lanová dráha, ale bez lan. Já si umím představit, že bych to koupil třeba tchýni, jo, podívejte se, to jako rozhodně a já bych ji vyvezl nahoru, ale potom nevím. Ježišmarja. Takže bych si pronajal vrtulník, ale jinak nevím, co tu má takovou hodnotu, je to už vyklizené, mně přijde. Tak teďko, ježišmarja, ne. Teď málem, no, ty kalhoty budou potřeba vyprat. Tak, no jako, blížíme se k vršku, ale... Ale zase navazuje to pěkně a je to takové udržované tady, taková bonsai větší. Myslíte, pane kolego, že to sem chodí zastřihávat, pan majitel? Já myslím, že určitě, bez pochyby, jinak by to bylo ještě vyšší. Tak jo, tak my teoreticky můžeme tam i vyletět. Asi to bude zakázaný. Lepší, protože už nevím kudy kam. Právě já také. No, každopádně tady nám to končí a tady je špička toho řečeného stromu. Trošku mu tady sesychá teda tato větev. No, vypadá to tak, no, a tak jak to mám... se to zatáčí, abych si bál, aby to nespadlo časem. No, vrže to a mám docela obavy o jako zdraví toho stromu, když je takhle usklej, nemá tady žádný listy. No a pod ním je láva. No a pod ním je láva, no to je pravda. No dobrá, tak pojďme se vrhnout skoro doslova tady k základům této budovy a já myslím, že přišel čas na nějaké zhodnocení finanční. Ujmete se toho, pane kolego, pojďte rozhodně. Nám to nějak shrnout. Já teda bych rád začal těmi pozitivy, jo. Musím říct, že to pěkná přírodní památka, soužití člověka s přírodou může být pěkné, teda až na hygienu, tam je potřeba jít proti přírodě. Ale jinak jako pěkná stavba, líbí se mi to začlenění do přírody, prostory je rozsáhlé v podzemí i nahoře, ale myslím si, že je to nevhodné pro spoustu kupců z důvodu právě o něch schodů, rozumíte to? Bo já bych se bál, že si nahoře zvrtnu kotník a už se nikam nedostanu. No to je pravda, ještě kdyby tady někdo bydlel sám, že ano, nedej bože. No to ano. Ale no jinak jako pěkné, je to vybavené, i viděl jsem tam několik truhel, stolky ladily správně, koukal jsem, že to není IKEA klasická, je to něco special, ano, Minecraft, ano. Mojang, takže dobré. No a teď co ty negativa, pane kolego? No tak krom toho teda, že musíte všude chodit, jo, já jsem jako nepřišel na to, jak ten výtah funguje, vám povím, a jestli funguje, tak funguje jenom dolů, tak teda to bych určitě řekl, a krom toho snad ještě, že by mi tam asi dost foukalo, koukněte se, tady nejsou vůbec žádný okna, jak je to všechno otevřený, přijde sebe menší vítr a představte si, že píšete scénář na video a on vám uletí druhou stranou. No tak to je vyloženě nepříjemné, to máte pravdu. A vedle vás to, pozor, to vedle vás někdo nastěhuje, chytí ten scénář a máte po videu. No a je to, a někdo jiný to má bez práce, to je pravda. Ale na druhou stranu, teď přemýšlím, když zafouká, tak vy taky můžete chytat scénáře, takže tohle bych možná nezapočítával.
Dobrá, dobrá, tak to tedy, já bych určitě vypíchnul ten zdravící dort, ten mi chutnal. Já bych ho sněd, já bych ho nevypichoval. Dobře, dobře, tak ho sníme, tady pozdrav, který nám vysvětlil, o co jde. No, jako, obecně to bylo pěkné. Ano. A co, tak jako, jak byste to zhodnotil finančně, pane kolego? Já ještě připomenu, že tady pozemky mají hodnotu 25 tisíc, takže to je hodnota, na které musíme začínat. Myslím si, že jako nějaká přidaná hodnota je, takže nejspíš do minusu bychom asi neměli chodit. Ne, to ne, pro boha. Kolik byste tomu dal? Víte co, má to fakt rozsáhlé prostory, je to do výšky se to táhne, to je moderní dneska. Já bych se držel kolem takového asi 500 000 a nebal bych se popravdě jít výš, ale nechám to na vás, pane kolego, zase bál bych se trochu těch bezpečnostních rizik, jo, starý strom, rozsáhlá jeskyně, kaktus nebezpečný, kousnul mě. Dobrá, dobrá, tak já asi přihlédnu k tomu, že to je zachovalý starý strom, tisíciletý, prorostlý, zachovalý, spojený s jeskyní, takže pro někoho určitě zajímavá koupě. Každopádně, tak asi s vámi budu souhlasit a necháme to třeba na 550 tisíc. Co vy na to, pane kolego, jste spokojen? A víte co, pane kolego, 551 tisíc, ať má radost. A dobrá, tak ten jeden tisícek tam ještě přihodíme. Tak jo, tak já jdu vyřídit papírování tady, no a my se s váma sejdeme a už zase v naší kanceláři. Tak, vážení přátelé, jsme tady zase v naší exekuční kanceláři, no a máme pro vás připravenou další exekuci, tentokrát znovu vyžádanou, a je to pod číslem S251. Jsme na to zvědaví, takže my se tam přesuneme a jsme tady hnedka s vámi. Tak jo, jsme tady, vážní přátelé, pan exekutor a pan kolega. Pane kolego, jste připraven na další exekuci? Ano, ano. Ano, ano, je. Dobrá, tak se do toho pustíme. Tady máme vyloženě takovej i skromnější pozemeček, no. Ani není ohraničený, takže tady si vyloženě pan majitel odstranil všechny ploty a tak dále. To úplně není pěkný. To je zvláštní, já si myslím, že takhle by to být ani nemělo kvůli bezpečnosti, že? Ale tak na druhou stranu, kdo to koupí, ten si to předělá, že jo? Přesně tak. No, tady máme základy nějakého domu, ale tady asi měl stát a nebude. Ale co tady jsem koukal, ano, tam se ještě koukneme, ale co jsem tady koukal, tak tady píše, že větší část pozemku je v podzemí, takže tam snad najdeme něco zajímavého. A že na to neměl čas, protože musí pracovat. Děkuji za pochopení. Ale pozor, jo, tohle to mi úplně připomíná takovou chatičku, takovou zahrádku. Jo? Má tady barové židličky, tady si prostě čepuje to pivo. Pane kolego, nechcete pivo? No to víte, že jo, takhle v práci, to ne, to až na konci. No výborně, to byl jenom test. Tak, no tady má nějakou vstupní bránu, kam můžou přijít nějaký jeho kamarádi. No a tady má prostě nějaký nářadí, že jo, tady nějaký PC, tady má pilu dokonce puštěnou, podívejte na to, pane kolego, to je plýtvání elektřinou. No, nebo možná to je perpetuum mobile. No to je možné, tady má brusný kámen, je s ním amen, tady má nějaké bedny, ty bláho, harampádí, ježišmarja. No dobrá, tak pojďme mrknout do toho podzemí a uvidíme. Tak, kde pak to mělo vchod? Tady, prosím, tudy. Ono je vždycky tak smutné, když někdo koupí pozemek za 25 tisíc a začne stavět a nedodělá to. Přesně. No jako mně se to nelíbí z toho důvodu, že tady prostě ostatním to trošku kazí ten vzhled, že jo, tady jsou samý baráčky pěkný, tamhle dokonce nějaká megalovanská stavba nějakého miliardáře, ale tady prostě jenom taková nedodělaná chajda, tak to je trošku škoda. Tak pojďme se podívat, co nám tady autor připravil v podzemí. Tak tady máme, ježišmarja, zarostlej sklep tady. No ale pozor, ale můžete si nabídnout, jo, pane kolego. Dobře, chcete také bobuly? No jednu hoďte, prosím, děkuji. Tady máte bobuly, nevím, jestli je otrávená, ale tak, dobrá. No, tady. Ale já tomu člověku zase věřím, že tady chtěl postavit fakt pěkný dům, jenom nebyl čas, došly finance a tak jsme tady my. A to je pravda, to se může stát. Tak, a pozor, tady máme zvířectvo. Dobrá. Aha, tamhle červená ovce, dvě, skvělý. Červená ovce, to je nějaký symbolismus? To je vzácné, ale pozor, utíká to. Utíká to, tak běžte, buďte volní a strhneme mu to z platu. Tak, počkat, aha, musíme... pozor, ale tady máme možná funkční výtah, ne? No, vydá, dolů, pane kolego. Takže jdeme zahučet. Ale, a pozor, tam jsou různá patra, to jsme neprošli. To jsme nějak přijeli, to je pravda, tak, ale to člověk dolů musí vystoupit. To je jako takový ten výtah, víte jak to myslím, jak no, vás prostě roster vozí. Páter roster, přesně to je on.
No počkáte, já jsem dole, kde jste vy? Já jdu dolů, za váma. Pojďte, tady. Začneme to od podlahy. Pane Páter, tak. Tudy, na druhé straně je slepo. No, tady máme nějaký pong. Tady se nejspíš něco kutilo. A tady jsou, ježišmarja. To není moc bezpečné. To je vyloženě nebezpečné, to je hazardní toto. No tak asi se skočím, ale co potom? No potom už se nedostanete zpátky, to je vyloženě hazard se životem, ježišmarja, no tak. Pane kolego, na mou čest teda a na tento dům, já myslím, že dole nic není, tam jenom je skyně a bedrock. Dobrá, ale tohle to je vyloženě hazard, to je riziko, to bych zavřel tady, to no. Se mi úplně... No. Ale to pozor, cením si toho, že autor, ač teda moc nestavil, tak ale vypadá to, že to byl nadšený miner a že to tady jako má opravdu velké. No to je to samozřejmě, to každopádně. Tak pojďme projet tyhle ty patra. Ježišmarja, dobrý, stihnul jsem vyskočit. Taky. Tak a co tady máme? Tady máme, ježišmarja, nějaké možná stavby. To je na popínání nějakých růží nebo tak. Ježišmarja, to vypadá jako nějaká mučírna tady. Sklad číslo 2, vyvolávací cena 7K. O, dvě ovce, jedna slepice. Pane kolego, co jsme to objevili? Ježišmarja. Není to nějaký tajný kód? Tajný kód, no já se spíš bojím, aby se tady neděli nějaké nekalé věci. Dvě krávy, tady se normálně to je obchod s kuřecím a kravým masem. Já se spíš bojím, jestli se autor trochu nezbláznil, tohle je truhla, to není žádný dvě krávy. No víte co, tady prostě se pořádají tajné černé markety, sem přijdou lidi a kupujou si nelegální zvířata. No ale povím vám, to by vlastně mohlo mít docela hodnotu, víte co, protože kde najdete podzemní skrytý prostor pro svůj černý market? To je zase pravda, ale je to nelegální, pane kolego, to my tady nemůžeme podporovat. Já jen reálně říkám, že to zvyšuje cenu pozemku za mě. No tak to asi ano. Dobrá, tak jo, tak pojďme navštívit ještě další patra. Mrkneme výše. Jestli tady ještě nějaká budou. Jo, jedno jsme prošvihli, pane kolego, bylo tak, tam. Tak, ještě jednou. Tak, no to nejde. Já tam jsem, pane kolego, můžeme portnout. Ale, tak, jsem tady taky. Dobrá, no je to vyloženě zajímavý způsob dopravy tady, ale aspoň jsme se trochu projeli tady výtahama. Tady máme nějakou farmičku. To velice oceňuji tuto farmu, protože kolego, vy to možná nepoznáváte, ale toto je Minecraft IKEA, pozor, villager farm normálně, on to tady takhle sestavil a koukejte, má tady dokonce i koupená DLC v podobě stone slabu. Stone slaby, no to jo, máte pravdu, to je takové to typické, přijdou vám k tomu šroubky, mrkvičky a vy si to jenom sestavíte a už plodíte. A tady tak. Má stromy, tajné stromy, tady... Myslíte, že se tady tajně prodává listí? Nebo bohule? Je to možné, že tady něco se suší, no ale koukejte, ono to roste do stropu. O ježišmarja. Trochu přerostlo. Tady se to vymklo z rukou. No muselo by se to tu vykácet určitě, pokud by to někdo koupil. No to rozhodně. Ale víte, farma víte, dobrá. Pane kolego, co si ano. Myslím? Já si myslím, že ta horní stavba byla jenom zástěrkou pro všechny ty nekalé věci, co se dějí tady v podzemí. Myslíte, že jsme našli nějaké drogové doupě? No, nejen drogové, tady mrkvové, tady máme obilnaté a dokonce dole i živočišné. No, nazdár, tak to je teda úžasné. No, tak tohle to budeme muset bohužel nahlásit úřadu co nejdříve. No a pojďme tak nějak zhodnotit tuto stavbu. Co vy na to, pane kolego, ve světle nynějších událostí? No já bych řekl, že rozhodně to svoji hodnotu má a pokud by teda k tomu pan autor tam třeba zapomněl nějaké ty nelegálnosti, tak já bych se klidně nebál hodnotit kolem nějakých těch asi 80 až třeba 90 tisíc, co byste řekl? 80, 90, 90, 60, 90, dobře. Já nevím, já to nechám na vás, já počítám se na pozemku, na povrchu Určitě. Toho moc není, to je spíše taková zástěrka, ale i to může mít velkou hodnotu, jo, vypadáte jako milý člověk, co si staví dům, ve skutečnosti dole množíte slepice s krávama a to je fakt divný. No právě, pane kolego, no dobrá, budu s váma souhlasit, já jsem chtěl říct 100 tisíc, ale ve světle událostí, těch, co jsme tam objevili, tak myslím si, že budu souhlasit s váma a dáme to třeba za těch... A dej mi tomu 85, co vy na to? No, já vám nevím, ta bobule, dejte co, dejte mu tam 90. Já jsem měl tu populi a já jsem už asi navyk, tak potřebuju potom, rozumíte, taky. To byla, pane kolego, drahá bobule, teda za 5000, ale budíš, máme tady drahé bobule, takže,
takže aspoň tak. No a já tedy vyřídím papírování a prodejme tento pozemek exekučně zabavený právě nyní za 90 tisíc korun za plejských. No a my můžeme pokračovat tentokrát už ale do Nového Města. Výborně, pane kolego, tak to byly povinnosti, které jsme vyřídili a teď máme jednu milou povinnost, a to tady obdarovat jednoho šťastlivce na Novém Městě za nějakou zajímavou budovu. Takže nechám, vzhledem k tomu, že jste tady dneska hostem, na vás, abyste vybral, kterým směrem se vydáme, a prostě až vás zaujme nějaká budova, tak se u ní zastavíme a zhodnotíme a připíšeme. Aha, tak takhle to funguje, no tak já si to teda vezmu na triko a poleďte za mnou, jo, já to zkusím. Dobrá, tady. Dobrá, letím za vámi, pane kolego. Tady vidím nějaké auto, to je pěkné. Ano, ano, to je jo. Velice pěkné, to je dokonce mé auto. Vážně? Ano, jsem rád, že jste se tu nezastavil u mojí skromné chatičky. No, tak to jo, no tak to tady stála od začátku, to už je takový skanzen. Ano, ano. No tady mrakodrapy jsou nádherné, teda to musím říct, jako, že to je krásný, ale u toho by se zastavil kde kdo, já poletím ještě kousek dál teda. Oho, dáváte šanci méně movitým? Přesně tak, musíme na ně myslet, aby jednou taky tady stál nějaký mrakodrap. Tak to jo, tak to jo, tak to jsem rád, že někdo smýšlí tímto způsobem také. No ale tady jsou, pozor, tady jsou prázdné pozemky, jestli dobře chápu. Ano, ano, tady ještě nikdo nebydlí, tady máme ještě volnost pro růst. No pozor, ale tady už někdo možná bydlí. A tady, oh, no asi jo, jo, je to tak, kdo pak tady bydlí? Kuldovec. A tak vadilo chcete se zastavit tady? Ano, ano, nevadilo by vám podpořit někoho takhle menšího, že ne? Samozřejmě, že ne, tady se můžeme zastavit úplně v klidu, akorát to asi nebudou až tak astronomické částky. No mohl to... jste dát vydělat někomu, kdo hezky staví, ale nechám to na vás. Rozumím, já bych rád rozdával miliony určitě, ale já bych tady jak pana Kuldovce, tak ostatní chtěl poprosit, když už začnou, tak aby postavili něco fakt epického, ať vám i další hosti téhle série, a nebo sám na kaši, můžou udělit velký prašule, takže já tady podpořím stavbu pana Kuldovce a v budoucnu se na něj zase podíváme, nebo na někoho jiného, jak to tady postoupilo. Dobrá. Já jenom připomínám, že určitě tady přijďte, hrajte tady a postavte co nejhezčí stavbu a třeba se zrovna na vás usmíje štěstí a příště se stavíme tady u vás. Tohle to nejsou exekuce tady na Novém Městě, to jsou vyloženě návštěvy s překvapením, takže tak. No a co na to říkáte, pane kolego? Tak já bych ocenil tu podlahu, protože koukněte, konečně tady nejsou sutiny, ale máte tady krásné... cihly, pravděpodobně tam je i topení pod podlahou, tady je, jak vidíte, nekonečná pec, ta nezhasne nikdy. Velké plus, co je v truhle, povězte, pane kolego. Pane kolego, tam máme nějaké nářadí dřevěné, máme tam nějaký plaňky, máme tam kameny, máme tam dokonce tři sušenky a nějaké to obilíčko a řízky. Sušenky nám vemte, to je úplata, ne dobře, nechte je tam. Mně se to líbí, já si myslím, že je to fajn, venku jak vidím, tak pěstuje tady uživatel dřevo, leco smutu roste, ale zároveň má trávník úhledně posečený. No já bych jako popravdě rád rozdal, alespoň, jestli teda budete souhlasit. Ano. Jako šel bych alespoň na 50 tisíc, co byste řekl. 50 tisíc, no tak to tak nějak je rozumná cena, myslím si tady za to. A tady sice mu chybí jedna zeď, to doufajme, že si za těch 50 tisíc opraví, ale mně se třeba hrozně líbí, jak tady má záhonek pod oknem, to je prostě takové krásné, tak pojďme mu dát 60. Dobře, dáme mu 60 tisíc a já se těším, co z toho postaví. A nejenom on, ale co bude stát i na těch pozemcích okolo. No to jo, rozhodně, až přijdete příště, tak to tady bude jedna velká metropole. No a vy můžete přijít taky si s námi tady zahrát. Já za chvilku přesunu peníze Kuldovcovi, nebo to udělám rovnou, tak money, give, tak Kuldovec. A 60 tisíc, abyste mi věřili. Tak, už to má na účtě. Platební příkaz byl zadán. No a jo, jak říkám, můžete si přijít tady zahrát. IP adresu máte tady v té cedulce play.za/play.cz a nebo dole v popisku na verzi 1.14.3 nebo 4. Přijďte si zahrát s náma. Je tady nejenom tohleto, ale ještě spoustu dalších věcí, které se vám třeba budou líbit. Máte tady šanci potkat pana Citrona, který tady má vlastní server, víte, pane? Ano, ano, já sem chodím víc jak 3x týdně, vždycky jsem chvíli na lobby, takže tam mi můžete napsat a případně, kdo se chce přidat na subserver, tak na Twitchi se dozvíte víc informací.
Přesně tak, no a kdybyste chtěli, abych si zase pana Citrona, pana kolegu pozval ještě někdy tady na exekuci, tak nám můžete napsat do komentářů, že byste o to stáli. No a nebo mi můžete doporučit, koho dalšího bych si mohl pozvat tady na ty exekuce. Podívejte, jak se mu z toho protáčí hlava nadšením. No to jo, já tady budu. Ne, dobře, děkujem za zhlédnutí. Tak, no každopádně mějte se krásně, my se s váma loučíme a u nějakého dalšího dílu, buď tady z Exekutora, nebo ze Zaplay, anebo obecně na našich kanálech, se mějte krásně a čau. No a odkaz na pana Citrona samozřejmě najdete v popisku. Takže čau. Já děkuji moc za pozvání, jste super vystavitelé, třeba někdy příště, čau.